natočíme teďka druhý díl, protože první Se to nám... přerušil hovorem. Tady takovýhle černý. Takhle. Podobnej, na kterým jezdí. Ano, ale můj je větší. Máme takovýho černíška tady. Taky Pak takovouhle. Potom tady jsou takovýhle pěkný ptáčci. Tady tu ještě nakrmíme. Nekrmili. Jsou tady potom takovýhle lamy. Jestli se vám líbí, ještě je tam taková jedna, ale Ta nechce vylízat ven. no právě, takže nic. Potom jsou tady tak tyhle ptáčci. Tenhle je na domečku nějakým. Je tady to bude lepší vidět. Tak. A jsou tady i holoubci. Jsou tady i holoubci, to slyšíte. Podle mě tady na strom vyletěl takovýhle páv. Jsou ještě takový ptáčci. Tady takový. Tady jsou takový nějaký zajímavý ptáčci. To si můžeme přečíst. Tady je to bažan žluto-žlutý. Potom tady je takovýhle papoušek. A pak tady jsou ještě takovýhle malý. A samozřejmě holuby. Tady takový bílý. Můžou být i dovnitř. Mají tady takový holubník velký. Potom tady jsou tyhle kozy. Ještě takováhle bílá. Taky z ruky. Trošku mě teda osentala. A tamhle se ještě vzadu něco je. Taky ta koza a holuby. Tady jsou ještě takový morčátka. Když si to obejde, můžou si jít i do takového hradu. A je jich tam docela hodně. Tady je takový. Potom tady máme tady tyhle korely. Takový. Tady je ještě takovýhle emu. A u toho se s váma rozloučíme, protože jsme obešli celou zoo, zabralo to teda 2 díly, ale to nevadí. A tak ahoj. Ahoj.